Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme speciálního hosta, skvělého sportovce, o kterého jste si strašně dlouho říkali. Adama Ondru. Čau Adame. Čau. Ahoj, vítám tě tady. Uveď se lidem, kteří tě ještě neznají, abych to nepokazil, protože ty si toho vyhrál už tolik a jsi dobrý v tolika věcech, že abych něco neskazil, tak se uveď sám. Já jsem lezec, lezu po skalách a lezu tady po umělých stěnách. Po horách moc nelezu. I když lezu na skalách, které se nacházejí v horách, tak to, co mě zajímá, je lezení na skály a na umělých stěnách. Já jsem koukal na internetu, že nějaký info o tobě, tak ty už si ve 12 letech byl top 10 na světě, jsem koukal. V tom lezení na skalách, no. Je to pravda, ve 12 letech. Hanzi, v čem ty jsi byl nejlepší ve 12? Ve 12 letech jsem uměl zapnout televizi, už sám, bez mamky. To možná taky. takže je to jako fakt masakr, protože ty, jak dlouho se tomu věnuješ, už od 6 let, od 7? Možná od 4 třeba. Tak pro mě to bylo jako jasný, protože rodiče mě táhli do skal, tak já jsem prostě chtěl jíst taky, když jsem se na ní koukal. A otravoval jsem je tak dlouho, než mě nechali jako konečně lézt. No, takže prostě celý život, vidíte. Od 6 let, tak 5krát týdně, no. Tak jo, a teď se vrátíme k tomu, co tady máme. Máme tady souboj úchopů, konečně. Jo, máme tady dle naší sadu. Ty trénuješ, Adame, nějak jinak úchop i, nebo jenom prostě lezeš? Netrénuješ ho asi nějak jinak, viď? Nejenom, že lezu, tak děláme takový posilování na takzvaném campusboardu, což jsou prostě jako dřevěné destičky s nějakýma chytama a tam lezeme bez nohou. Takže to je taková jakoby lezecká posilovna, opravdu jako to, co potřebujeme, aby jsme měli prsty silný a paže silný. Jasně. Ale vyloženě, že bychom zvedali něco, to ne. Jasný. No tak to si myslím, že v těch úchopech mu hodně pomůže, protože já si myslím, že palec a prsty tady hodně rozhodují, jo. Nerozhoduje tady vůbec jako váha, kdo kolik váží nebo kdo je jak silný. Jo. Tohle bych pojal jako takový speciální díl, nebral bych to ani jako souboj, protože mám nějaký váhový nepoměr, ale stejně si myslím, že dostanu trošičku. Všichni jste zvědaví na Adama, takže já ho nechám si vybrat první a půjdem na to. Co myslíš? Jenom, ty jsi říkal váhový nepoměr, kolik vážíš, Adame? 72. 120. Jo, no tak nemám za sebou tolik větší prsty. Lesci mají většinou tlustý prsty, no, tím, že prostě každodenně posilujeme, tak prostě tloustnou a tloustnou a tloustnou. Já tloustnu na břiše teď zrovna v té karanténě. Tenhle vypadá, že by jako mohl být nejvíc o prstech, tak já bych zkusil tady Tenhle ten úchop si většinou s normálníma lidma jakoby necháme naposled, protože je nejhorší a nejtěžší, jo? Takže mě bylo úplně jasný, že Adam se ho vybere hned na začátek, takže se na to vrhnem. Kdyby to bylo uší, tak by možná byl docela silný úchop jako jenom takhle. Já jsem si až teď všiml, jak máš prostě ty prsty nové obrovský. Ono má nové stejně široký jak dlouhý ten prst, to je neuvěřitelný normálně. Jako nalezení je dobrý mít co nejtlustší a nejkratší prsty, aby tam byla jako krátká páka, když člověk chytne malý chyt. Ty bys mohl normálně loupat ty ořechy, ty lískáče takové mezi těma prstou. Takže jsme na začátek dali 10 kg. Ten úchop, vy už to znáte, Adam vlastně chytá jenom z vrchu, jak bude chtít, prostě nepoužívá tu spodní hranu. Jo? Mm-hmm. Jo, jako jsem překvapen, že to je poměrně lezecký úchop. Že vlastně, když máme nějaký malý chyt, tak vlastně jdeme do tohohle úhlu. My tomu říkáme, že jako se musí prolomit. A sice stisky se většinou takhle neberou, ale vlastně, aby člověk to jako... Mně připadá, jako kdyby to bylo těsto, do kterého bych chtěl jako udělat díru a tím způsobem to jako musím zabrat těma prstama, ne až tak jako spíš na stisk, ale spíš těma prstama a pak se to dá zvednout. Tohle je takový úchop, že prostě máš 10 kg a 20 a to je takový strašný rozdíl, že tady fakt přidáme kilo a končíš prostě. Nedám. Stěžkla? Stěžkla. Fakt? Mně to asi nejvíc sedí takhle prostě v těch prstech, si myslím. Aha. No to jde? No. Změnil techniku a už to lítá. Jako možná by má jako
mám trošku teďka polezení z prolezený prsty, takže mi to možná klouzelo. Počítá se? Počítá se, ne? Co? Máme tam kolik? 22,5? Už mi to klouže. Počkej. Já bych to mágo, no ne, já myslím, že to pomůže hodně. Jako mi lehce dělat něco bez mága se spocenýma prstama, to je prostě úplně divný. Takže to je nechutný vlastně. Ty mě ho přines, ať se cítíš komfortně. Teď přinesem mágo, 50 kg. Hotovo. Co, jak mám spocený prsty? Yes. Ty už to nezvedej, šetři se. No tak teď. Vidíš? Magnésko. Chvílíček. Dobře. Jako 35 to už je špica, jako no, to už prostě k tomu se zatím ani nikdo nepřiblížil ještě. Musíte dojet někam, hele, v Brně je všechno zavřený, už máme kotouče, budeme muset natočit další díl, kde prostě musíme přes další kotouče. Už prostě nejsou. Tak to jsem nečekal. 40. Přines pásek, pověsíme tam tebe, protože nemáme závaží už. Musíme nějaký lidi tam pověsit vlastně. 40 kg, jo! Ale už mi to klouzalo, jako. Takže kolik jako chceš? Opět víc. Jakoby nechápu, jak jsme se vůbec dostali k té váze. To je přesně ta zlomová váha. To je přesně ta zlomová váha, kdy to začíná být už hrozný. Tohle musíš. Tak jako přidali jsme 5 kg, to je velký skok, jo? Nevím proč, ale když to držím takhle zevnitř, tak se mi to asi drží líp. Protože minule jsem to zkoušel takhle, vůbec jsem neměl sílu. A teď jsem to otočil takhle zevnitř a je to trošku lepší, no. Ne, to už klouže, to už nedám. Pojď, musíš. Nadlehčilo se to, jelo to nad to zase jak ten vysavač. Sekunda možná. Jak robotický vysavač to vypadalo, to tady čistě. 1,2 sekundy. Chceš ještě, můžeš ještě, jako. Druhou ruku klidně si, jako. No, já s tou levou to tady necítím. Už je to dost. Neuvěřitelný, jak to. Chceš ty ještě kilo by jako šlo, ale pak se něco zlomí. Já nějak to nedokážu jakoby na natažené ruce. Já prostě radši ve fixu. A pak mě to jakoby drží těma prstama. Jakmile natáhnu ruce, tak už to nejde. A v tou 45 už jakoby jsem zase měl problém to udržet v té pokrčené ruce, no. Tak jo, pojď. Adam tady nastavil nový rekord, což byl vlastně 40 kg. Ukázal vám novou techniku, což vlastně všichni uvidíte ve videu, že jo? A je to jako dobrý, no. I mě to docela sedlo, takže jsem taky jakoby povýšil trošku svůj rekordíček. No, než jsem našel ten svůj trik, tak jsem měl problém s 20 kg, ale pak najednou s tím trikem to šlo, bylo to zajímavý a něco, co mě asi sedlo, protože ten palec i ze svého jako specifického lezení, kdy ten palec já osobně hodně používám, občas než abych chytl třeba malej chyt 2 prstama, tak ho vezmu jenom palcem, tak tady se to osvědčilo.
Jo, jako jsem překvapený, prostě jsem jako vždycky jsme se dostali maximálně k nějakým těm 28 kg a najednou prostě jako nemám po tréninku, že jo, ani jsem prostě nebyl cvičit, takže jsem i fresh, poprvé to jedu jako fresh, takže super jako no, 40 kg, masakr. My na něčem takovým třeba zhybujeme, jo? To, že se to takhle točí. A Jo? samozřejmě tam každý centimetr průměru navíc hraje hroznou roli. Jako tohle je hodně těžký, hodně těžký. Ale je pravda, že na něčem takovým, jako třeba zhyb na jedné ruce, když se to točí, se skoro nedá dát, no. Dá se udržet ve fixu, Jo, ale jste natažené ruky ani prd. Say goodbye to another night. The countdown's running slow. 50 už nebude lehký. Best of Tak, máme tam 50. nowhere to go. No bright lights for the future. Only frozen rain. Try and ignite. Normálně bez toho palce mi to taky asi přijde trošku lepší. Ignite a revolution. Something's Málo. Ono je to furt 55 kg, vem si, že to už je za chvilku jeho váha, chápeš? Jakože pro mě 50 kg je jiný poměr než pro Adama, že jo? Takže i tak je to prostě brutální jako výkon. running out tonight. So let's go. Tak si myslím, že 2,5 kg je hotovo. Tak pojď. Let's go. Tak pojď. Vypadá Ten úchop tady byl lepší na pravou a na levačku je to, tenhle úchop byl lepší na levou, no. Sice nesoupeříme, jo, ale teď bych měl jeden cenný bod. Ten jeden jediný bod, který vždycky si já vyhraju, ten jediný jeden bod vždycky. Chtěl vždycky právě jdu s někým, kdo je nejsilnější nebo třeba nejlepší na světě, tak vždycky vyhraju jenom jeden bod. Good as gold, but in your head a voice is screaming, we'd be better off alone. Trying again. Tak, kde jsme měli tady tenhle protáčivý axel, kde se to točí, je třeba splní zápěstí. Dal jsem 50, možná bych dal 52,5, ale 55 už jsem nedal, no. Já jsem tady naštěstí urval jeden svůj bodíček, nebo jsem dal 55, ale pak jsem přidal 2,5 kg a už to bylo zase jak přilepený, takže to byl jako fakt můj strop, si myslím. Tohle je teda podle mě úplně nejhorší věc. To říkáš u každýho, ne? No jasně, já si to myslím totiž. Já to říkám u každý úchopový věci. On je pesimista životní. Já nejsem pesimista. Kdyby to mělo 27 průměr jako deadliftová osa, tak si věřím, chápeš? Ale když to je kostka, koule, nevím co všechno, tak to je špatný. Je to těžší nebo lehčí než ten axel? No, jako, Jak pro koho? já si myslím, že tady jsme jeli taky tak 30 kg max. Fakt jo? Mhm. But in your head a voice is screaming, we'd be better off alone. Trying to get the best of us. I'll fight for one. No, tak dal bych asi 2,5 navíc, jako těžko se to odhaduje, ale myslím, že tam byla ještě rezerva. Ne, dáme 2,5. Nebudeme mít velký oči za to. Out tonight. So let's go. Dobře, 32,5. Hodně lehce, ještě furt. Chasing the future, let's go. Tam zmáčknul! Jsem to rozmáčknul ten kvádr teď. No 35 dáme, no, tak jinou meziváhu nemáme. Tak jo, 35, jo, to už je brutál. Pojď. To bylo to hodně na max. Ale je to zvláštní, myslel bych si jako, že to spíš musí člověk úplně rozsekat, ale spíš je to jak lezení, že člověk využije tření to, co tak jako rychle má a pak se to nějak snaží zvednout. Já jsem právě koukal i na borce jako v Americe, co vlastně, u kterého jsem to viděl. Tak ten normálně, on to jako nedrží přímo takhle v palci, ale on si ten palec jakoby takhle, že si opře celou tuhle plochu. Jo, tak. Že on si tam prostě, víš, že on si to takhle chytne úplně, takhle opře celou plochu a pak to takhle natáhne. A taky jsem to zkoušel, ze začátku mi to pomáhalo, že, jak říkáš, prostě co největší plochu tam opřít, jako no. To je moje PR, 35 kg. Want you know
to klouzalo normálně. Vteřinu ještě a už bych umřel. Přelepený, veď už. Já si to myslím, no. Pojď. Normálně cítím, jak už mi slábne palec. Už normálně celý to předloktí, cítím, jak prostě už to nedokážu jako zmáčknout. Ale to je dobrý cvik, to si myslím, že bych mohl zařadit tady do tréninku, to je fakt jako dobrý trénink. Tenhle stisk, to bylo jako docela dost podobný lezení a to si myslím, že by nebylo špatný zařadit do tréninku. Bolí z toho tady ten prostě přitahovač toho palce a to je důležité. Jak jsme vlastně dali oba dva 35 kg, jo? Pak jsme zkoušeli 2,5 kg přidat ještě a s tím už jsme vůbec nehli, to už bylo mrtvý. A je fakt, na tomhle je fakt strašně dobře vidět ten palec, jak už prostě odkouříš ten palec, tak už to prostě nezmáčkneš. Já když to zmáčknu, tak cítím, jak mi to vyjíždí až už do toho předloktí a prostě je to hotovo. Je to hotovo prostě. Takže na závěr tady máme kouli, ta je taková nejméně oblíbená. Jo, jinak pojedeme tím stylem, že vlastně držíš se z vrchu, anebo prostě, no nebudeme chytat ze spoda, ale maximálně prsty na tenhle svár, jo. Když to takhle otočíš? Když to takhle otočím, tak ty prsty maximálně takhle, aby jsme to prostě už minule s Petrem jsme to tak jeli, tak aby se to nějak mělo aspoň nějak posoudit trošku. Dlouže, ale to půjde. Ta je hladká už, no, to je základ. Tady už není ten hrubý povrch, to je hladká. I tell you no lies. If you're coming in here, you gotta face your fear. Better look it straight in the eyes. 'Cause I Šáhneš do pytlíčku a dáš to vždycky, tak já to zkusím. Magický prášek. Magický prášek tady. these bare hands, with these bare hands. Je to tam. Kolik je rekord tady? Já si myslím, že 65 dal Petr Petráš. Can you take the heat, boy? Can you stand the pain? When all of your trust is gonna turn to dust in the eye of the Dneska je docela dobrý den nějaký. Pojď. Tak pojď. Že by ještě tam půjde nerezervoval, něco, viď? no. Ještě to je. Ale asi 60 nebo 57,5, to nevím. hands, with these bare hands. Dobře. Tahle je trošku fresh, tady ta ruka, jo? Ale bylo to i tak těžké. Tak Mám co? šanci. 2,5 nebo 5? 57,5. Tak pojď. Tyhle, dobré. Dobré. Vypadá to strašně lehce. Pojď, tak půjde. Tak pojď. Fear comes on like a fever. It gets under your skin. Starts playing with your mind. Já si musím odpočinout to prostě. Get in. I have been down here before. And I clawed my way back up with these bare. A já si myslím, že by lidi do komentáře měli napsat, kolik je Adamův strop, protože nám došly kotouče už, takže zase příště. Možná 65 vyšlo. Pojď. To už je konečná, to už je konec. Takže Adam Ondra, 65 kg na kouli, tohle jsme viděli zatím jenom u Peti Petráše, tak pojď mu ukázat. Tady král. Pojď. Takže Adam Ondra na poslední úchop tady na kouli dal 62,5, což je prostě neskutečný, je to skoro jeho váha. Tady prostě dává na jednu ruku, takže je to totální masakr. Jo? Tohle vlastně překonal už jenom Peťa Petráš, ten dal 65, takže to máte pro inspiraci. Co si myslíš tady o tom úchopu?
No, to jsem si myslel, že mě nepůjde a proto taky se to vybralo jako poslední, ale nakonec jediná disciplína, kde jsem vyhrál. To není to pravda, jako Adam mě dneska donutil ve všech disciplínách se zlepšit prostě. A ukázal mi taky nějaký fígle jako na některé ty úchopy, jak dát víc, že jo, takže to je výhra, všechno je výhra. No, to je Brnem. No, Brno, nebudem se o Brně bavit. Adama jste si hodně přáli vidět v tom videu, takže já mu moc děkuju, že jsme to mohli uskutečnit tady to. Sledujte naše sítě, můj Instagram, Adamovo Instagram, ten je trošku větší než ten můj, takže mi koukejte na lajkovat, tady to rychle doženu. Má i YouTube, to všechno budete mít v popisku. Mně se to líbilo, já jsem si to užil a docela dobrý trénink. Bylo to daleko bližší lezení, než bych si myslel a očekával, takže super, díky. A potom se mi teda zlepší ten úchop, jo? Já myslím, že jo. Jako... Musíš do toho ještě trénovat, ale o to líp budeš trénovat. Teď se budu koukat na to video a budu trénovat, budu jíst ty kaše. Příště až přijdu, jako porazím. Já budu dělat tak lepší. Ty už nemůžeš být lepší, když jsi nejlepší na světě. Ty už nemůžeš být lepší. A může být ještě ve vesmíru, to nemám totiž ověřený. A za chvilku na tom měsíci tam les po těch horách. Překonávat sám sebe, to je nejdůležitější. No tak zatím si dal jednu stěnu, kterou si dal vlastně jeden jediný na světě, viď? Pak jsou ale další cesty, které dal někdo jiný a já jsem ještě nedal. Tak je mi 28, od 6 let lezu řekněme 5krát týdně. Já myslím, že ve skalách jsem třeba strávil průměrně 100 až 150 dní v roce. A za den člověk vyleze třeba aspoň 5 cest, takže to je 5x 150 x 22. Takže kdo to dáte do kalkulačky, tolik cest. Napište do komentářů, kolik dělal. Kdo to spočítal správně. Tolik slezl Adam těch cest lezeckých. Hanzi, 150 dní v roce ve fitku, seš nebo ne? Ale já jsem vlastně většinou 4x až 5x týdně ve fitku, takže de facto dá se říct taky. A nejseš nejlepší na světě, něco je špatně, měl bys žrát víc kaše? Já právě jim málo té kaše prostě. Je to pravda. Díky za pozvání do souboje úchopů a držte mi palce na olympiádě. Olympiáda prej bude, Adama tam čeká ale pořádná bitva, takže mu držte všichni palce. Myslím si, že na závody ty diváci patří, ale to, že olympiáda bude bez diváků, si myslím, že nebude hrát až takovou roli. Prostě ten fakt, že to je olympiáda, že zrovna tady prostě člověk musí podat ten výkon a trénuje na to 4 roky, tak už to je jako motivace sama o sobě. No. Ono je to už i tak dost stresující, když si vezmeš, že vlastně máš tu olympiádu jednou za 4 roky, že jo, a musíš tam prostě podat ten výkon prostě. Dobře se vyspat. Je tam strašně moc faktorů, no. V tom lezení jako se dá snadno udělat ta chybička, protože to je cesta, kterou jsem nikdy nelez, si třeba ji přečíst. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. Takže na té olympiádě máš jenom jeden pokus prostě. Nalezení na obtížnost, jo. Jenom jeden, než to pokazíš. Jo hele, když už jsme tady, já jsem zapomněl na toho Pac-Mana. Jak se tam prosím tě leze, ukážeš mi to? No start je tady v tomhle chytu, takže 2 rukama se musíš dotknout, to znamená, že musíš udělat takhle netopíra. A pak pokračuješ. Jenom netopírá, Honzi. Do toho. Počkej. Jo, byl jsem dobře. Jo, ale já to tam nekopnu asi. Já to tam mám dlouhý nohy na to. Dlouhý nohy by naopak mohly pomoct v tomhle. Tak ruce má silný, ale nohy by měl posílit, no. Já nevím, jako poraď mi nějaký tip, jak to zlepšit prostě. Asi bys měl začít na 1, než na 6B.
Asi bych prostě neměl začít netopírem. No, je. Hele, nezačínej netopírem, když začali netopírem v Číně, tak jak to dopadlo? Už prostě jsme tady jako rok zavřelý, takže to ne radši. Ale doma je. Tohle vidíš na scéně a řekli si, že to prostě je přece lehký. Ale když pak zjistíš, jak to máš fakt udělat, to... Ale no já to asi, nevím, já bych to asi svým stylem zkusil trošku jinak. Já bych se asi vyhodil rovnou. Aha. Nápad. Ano. Počkej, já se musím podívat. Já jdu jenom fialový, jo? Teda. Jo. A plus ta dřevěná koule. Nemůžu ji urvat? Ne, trošku se hejbala. Jdem na jedničku. Já chci pro děti něco.